Já vás krásně a srdečně vítám opět u dalšího výkladu karet na mém kanálu. A dnes se podíváme na dvouplamen. Ty versus tvůj dvouplamen. Ti, kteří jste na dvouplamenné cestě a máte nebo měli jste v životě svůj dvouplamen. A tak se podíváme na aktuální energie. Vy. Váš dvouplamen. Krásné, krásné, krásné. Jsem ráda, že vidím tyhle karty. Tak, máme tady krásně ženský a mužský princip. Tak tohle jste vy. Já doufám, že to jde vidět. Tak nevím, jestli to kamera zaměří. Tak asi ne. Zase mě kamera zradila. Tak, vy tady máte anděla detoxikace. Váš partner, dvouplamen, tady má anděl čaker. A máme tady obráceného anděla síly. Takový mužský princip. Tak a co je mi zřejmé z těch karet? A já to vidím takhle. Váš dvouplamen, vaše dvouplamenná cesta. Já jenom v krátkosti trošku zacílím, o čem dvouplamenná cesta je. Já jsem to tady na kanálu říkala už několikrát, ale třeba pro nově příchozí to zopakuju velmi ráda. Dvouplamenná cesta neznamená dokonalý, perfektní vztah. U vašeho dvouplamenu vy můžete cítit, že máte mnoho věcí společného. Ale taktéž a váš dvouplamen a vás bude nejvíce spouštět. Nejvíce spouštět. A já jsem to dneska, myslím, říkala u osobního výkladu. Ale je to opravdu silná energie toho. Představte si svůj dvouplamen jako velmi brutálního, upřímného kamaráda, který nemá žádné záklopky. Který vám prostě přijde do vašeho života říct, ty dobré vlastnosti jsou takové, jako rozumím se s tebou, je to s tebou jiné, jako s nikým jiným. Ale nečekejte od dvouplamene a řekněme nějaké hladkání nebo lechtání duše. Jasně, že to ucítíte, ale jak říkám, představte si svůj dvouplamen jako někdo, kdo přijde do vašeho života a řekne něco ve smyslu, ty můžeš za to, maximálně ty můžeš za to, že jsi třeba tlustá a
že vždycky jdeš do komfortu, že máš nezdravý vztah k jídlu, k alkoholu, nebo že se začneš lpět, řekněme, na tom, na tom, na tom. Ne, nikdo jiný za to nemůže. Můžeš za to ty a máš za to převzít zodpovědnost. Neobvinuj všechny druhé z toho, jaký máš problém. Jo, ono je to opravdu tvrdé, ale ten dvoupamen přichází pro tyto věci. Samozřejmě, že váš dvoupamen uvidí i kvality. Ale jakoby důvod dvouplamenného vztahu je jakoby převzít zodpovědnost za naše dozrávání, za náš duchovní vývoj, věci, které nás blokují. A nikdo jiný to nedokáže vytáhnout tak dobře jako váš dvouplamen. To znamená, že s dvouplamenem a ten dvouplamen je v podstatě někdo, kdo bude spouštět opravdu, nebo bude znát tlačítka, které opravdu spolehlivě spustí nejistotu, spolehlivě spustí smutek, spolehlivě se dotknou vaší vnitřní ženy, vnitřního dítěte. Cokoliv, co je pohřbené, cokoliv, co je zanedbávané. Proč? Protože dvouplamenná cesta je od toho, aby se vám rozšířila duše a vy mohli vstoupit do nového teritoria. Takže, jak říkám, berte dvouplamen jako opravdu brutálně upřímného kamaráda, který vám, jakoby, berte si to jako obraz, jo, nebo jako příklad, který vám řekne, ty můžeš za to, že nemáš kontrolu nad svým životem. Ty můžeš za to, že jsi tlustá, nebo že jsi zlomená, nebo že lpíš v minulosti. Nikdo jiný za to nemůže. Ty jsi ještě nepřebrala, nebo nepřebral tu zodpovědnost, kterou tady máš, aby si odstranil veškeré tyto bloky, překážky, aby si mohl pokračovat. Když vám vstoupí do života dvouplamen, je to jasný signál toho, že přišel čas. Přišel čas pro váš posun. Přišel čas pro to, abyste vlastně se natunili na ty části, které vás stále blokují a nedovolují žádnému osobnímu vývoji. Nenechte se mýlit, váš dvouplamen taktéž není dokonalý a také není uzdravený. Jo, to je prostě nesmysl, aby dvouplamen byl prostě někdo perfektní, který má všechno uzdravené, zahojené. Ne, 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 ne. I on tam má určité, mnohdy velké nedostatky, kdy vy si zrcadlíte tyto věci. A většinou v tomhle vztahu to bude vypadat asi takto, kdy mnohé věci budete mít společnou, budete mít společně prostě věci společné. A budete podobně děláni z jednoho těsta. Ale jak říkám, vy budete mít klíč ke zranění k tomu druhému. Jo, je to jako kdybyste měli osobně vyrobenou sůl pro rány toho druhého. Stejně jako ten druhý pro vás. A co se v podstatě děje, je to, že kdykoliv vy ukazujete prstem za to, co vám dvouplamen způsobil, tak v podstatě jde o to podívat se, kde, co spouští ten můj dvouplamen. Co spouští, jaká brutální pravda, která mě tak zraňuje, mi ukazuje, co, kde se napojit, kde je můj největší limit. A je to vzájemné. Je to opravdu vzájemné. Tak aktuální energie vašeho dvouplamene. Vy jste teďka v separaci. Vy jste teďka opravdu v separaci. A vy stále žijete vzpomínkami na té doby, kdy jste s vaším dvouplamenem byli. Vy jste ve fázi opravdu, já nevím, jak to říct. Jak říct ten stav? Když vy jste ve fázi, kdy se detoxikujete, protože jste byli tak příliš opojeni, napojeni, opití. Jo, je to jako kdybyste byli ve fázi střízlivění.
A já cítím, že vám té ženské energie, ten dvouplamen neskutečně, neskutečně chybí. A že jste s ním stále. Že jste s ním napojeni na chvíle, na vzpomínky. Ale jak říkám, strašně vám chybí, protože je to jako kdyby... Vy se cítíte tady aktuálně. A je jako, že ta realita je opravdu těžká bez něho. Je to jako kdyby se verval jeho do vaší esence. A vlastně tu esenci vám někdo vzal. A je to těžké, jo, protože je to jako kdybyste měli opravdu otevřené rány. Vy toho hodně silně opravdu cítíte a vnímáte. Protože jste stále jako napojeni a na ten váš doplněk. Chybí vám. Vzpomínáte, vracíte se. Váš doplněk je na tom ještě mizerněji než vy. Ještě mizerněji než vy. Proč? Protože váš doplněk je totálně zablokovaný a vlastně nenachází jakoby takovou tu cestu a řekněme k vyššímu principu nebo k vyššímu pochopení. Ale je to úplně normální. Je to úplně normální v této fázi. A já mám takový pocit, že váš doplněk nemá opravdu životní energii. Nemá. Je to jako, kdyby si něco vyčítal, že prostě nezvládl. Je to jako, kdyby měl pocit, že tohle prostě do budoucna nezvládne. Ať byl důvod jakýkoliv této separace, tak já mám pocit, jako kdybyste se opravdu cítili úplně stejně. Vy cítíte a vy víte, že ten člověk s vámi je napojený. Že je to prostě vaše životní láska. Když to ten váš partner udělal určité kroky, určitá rozhodnutí, které ho spíš zastavily. A to dost markantně, protože váš doplněk je úplně vyhozený. Já to nedokážu popsat, on je úplně vyhozený. A já mám takový pocit, že tam, kde teď je, tam, kde teď fyzicky stojí, tak mám pocit, já tohle prostě nemůžu zvládnout. Já tohle prostě nedám. To prostě nejde. On totiž měl pocit, že ty kroky nebo to rozhodnutí, které tady vykonal, je správně. Ale mám pocit, že čím dál tím více opravdu uvědomuje, že cestu, kterou si vybral, prostě nezvládne. On to cítí. No, z něho taky vypadla určitá esence. Určitá motivace, určitý život. Ale jak říkám, váš doplněk, mám pocit, že je na tom mnohem hůře, než jste na tom vy. Protože u vás sice cítím, jo, že já nevím, vy v tomto příběhu jste více silnější. I když vám ten člověk neskutečně chybí, ale snažíte se s tím jakoby vypořádat. Snažíte se to pochopit, snažíte se jakoby pokračovat dál. Ale váš doplněk udělal zásadní kroky, které ho jakoby neskutečně opravdu zablokovaly. A fyzicky i mentálně váš doplněk je, já to prostě nezvládnu. On se rozhodl pro určitou cestu. Ale ta cesta, kterou on se rozhodl vydat, a není jakoby v souladu s ním. Rozhodnutí, které vykonal váš doplněk, není v souladu s ním. A on se mentálně, fyzicky necítí. Jo, je to jako kdyby teď na něho padaly důsledky jeho vlastního rozhodnutí. Nebo této separace. Ale prostě necítí se na to, že to prostě zvládne. Nebo nedokáže se spíš poprat s rozhodnutím a cestou, kterou se vybral. Protože on vnitřně ví, že tahle cesta nebyla dobrá. Vy jste byli jeho podpora. Ten člověk se s vámi cítil opravdu jinak. A teď pro tohle člověka, pro váš doplněk, je všechno prázdné. Nic nechutná stejně. Nic není stejné. Nic není tak hluboké. Jo, je to všechno jako... V jeho světě nic nemá význam.
Nic nechutná prostě stejně. Nic nemá takovou hloubku, ale já se opravdu nedivím. Protože tenhle váš duplmen s vámi prožil něco, co prostě se nelze, opravdu nelze jakoby popsat nebo srovnat s něčím jiným. Já mám pocit, že váš dvouplamen zamířil dobře, když přijde na váš osobní rozvoj. U vás cítím, že vy musíte pokračovat dál. S ním anebo bez něho. Vy musíte pokračovat dál v té své cestě. Vy musíte být těmi lepšími verzemi, ať už s vaším dvouplamenem nebo bez něj. Ale váš dvouplamen, já si nemůžu pomoct, ale mně přijde, čím víc na to koukám, já mám pocit, jako kdyby váš dvouplamen byl v nesprávném stavu. Jako kdyby udělal rozhodnutí být s jinou ženou. A on vlastně nepochopil určitou věc s vámi. Proto cítím, že on necítí takový klid. Že se nedokáže stotožnit s tou volbou. I když je pro něj familiární. I když je pro něj jako bezpečná. Ale já si nemůžu pomoct. I když cokoliv on volil, je bezpečné, familiární a známé, tak je to tak neskutečně prázdné, jako kdyby musel neustále něco předstírat. Jako kdyby musel něco jakoby přehrávat. Nedokázal být sám sebou. Prostě přijde mi, jakoby váš dvouplamen neměl na něco odvahu. Neměl odvahu přetnout určitý vztah, aby mohl být s vámi. A tak je ve vztahu s někým, kdy nedostal odvahu právě tyto pouta přetnout. Protože mám pocit, jako kdyby se váš dvouplamen nechal výrazně ovlivnit. A s tím celkově, s tou vaší dvouplamenou cestou, to mělo být takové, že vy jste měla jako ženská energie právě rozšířit se tu duši tím, že pocítíte absolutní klid v tom, co ve vás ten dvouplamen bude zkoušet, co ve vás bude spouštět. On vás měl pomoci něco jakoby uzdravit, nějaký nedostatek, nějaký pocit nejistoty, nebo nikdy jsem nebyla třeba priorita, nebo nebyla jsem vybraná jako první. Nebo nikdy jsem nebyla ničí první volba. Ale váš dvouplamen, vy jste prokázala nějakou odvahu. Ale on neprokázal tu svou odvahu, protože nedokázal přetnout něco, co ani neodpovídá jeho vývoji. Jeho vývoj je zaseknutý. Kompletně zaseknutý. Já nedokážu teď nacítit okolnosti, proč si ten váš partner vybral to, co si vybral. Ale není to z pozice, jakoby dělám správnou věc. Ale je to z pozice prostě strachu. Něco přetnout, protože to bylo familiární. A jak říkám, do toho byly zapojené vícero osob. Vícero osob, protože pravda je, že s vámi váš dvouplamen opravdu cítil něco, co neucítí s nikým jiným. A teď vlastně platí jakoby za to své rozhodnutí. Protože, jak říkám, všechno je šedé, nic nemá žádný smysl. A to, víte co, to je tak. Váš dvouplamen má nějakou starou novou cestu. Jo, tuhle cestu už prošel. Tuhle cestu jakoby zná. On přesně ví, kde šlápnout. On přesně ví, jak se nahoru dostat. Ale pro něj je to stará, známá cesta. Jenomže teď je váš dvouplamen v takové mentální rovině, že když on se dívá na tu starou, známou cestu a přesně ví, jak se tam dostat, ví, kolik má energie, aby se tam dostal,
tak je to jako kdyby on stál opravdu před tím kopcem, který šlapal snad 100krát a říkal si, já to tentokrát prostě nedám. Já vím, že na to teď nemám. Ale tohle není napojené na vás. Ale je to napojené na někoho nebo něco, pro co se rozhodl váš dvoupamen sám. A vy tady stále nemusíte chápat, proč se tak váš dvoupamen rozhodl. Proč to prostě udělal. A vy cítíte, že tohle nebyla jakoby volba srdce. Ale že do toho byly zapleteni jakoby vícero lidí. Nebo strach něco skutečně definitivně přetnout. Úkolem vás tady v této dvoupamenné cestě, v této první vlně, bylo jakoby pokračuju, protože mi ten vztah hodně dal. A vy cítíte, kým jste. Ono to mělo tady opravdu efekt. Vy cítíte, kým jste. Vy cítíte určitou urgenci jít dál. I když je úplně v pořádku, že na svůj dvoupamen myslíte. Ale co se měl naučit váš dvoupamen, je vstoupit právě do té odvahy. Vstoupit, řekněme, do svého vlastního rozhodnutí a necítit vinu. Jak říkám, on se vrátil do jakési staronové cesty, kterou perfektně prostě zná. Ale teď ten jeho mentální stav je, já to prostě nezvládnu. Já prostě na to nemám. Mentálně, fyzicky. A on může být opravdu ve fázi, kdy bude dělat věci strašně napůl. Strašně napůl. Prostě nebude to on. Bude věci flákat. Nebude, řekněme, tak zodpovědný, tak odpovědný. Jo, nebude to prostě on. A on si tam ten váš dvouplamen prostě prožije lekci. Protože jakoby cokoliv nebo jakákoliv energie je napojená na něho, tak mu to neusnadní. Tak mu to prostě neusmatní. Dvouplamen v separaci. Dvouplamen muž je tady v jiném vztahu. Ono to nejde ani o to, že je v jiném vztahu. Že jakoby jen s dvouplamenem může být jakoby muž nebo žena šťastná. Tohle s tímhle nesouhlasí. To jako vůbec. Tam jde o to, že ten vztah, u kterého cítím, že se dvouplamen buď vrátil nebo znovu napojil, měl už dávno skončit. Protože váš dvouplamen je stejně připraven na rozšíření duše. Jo, on měl pokračovat, ale když se vrátil zpátky, tak je to jako kdyby se úplně zastavil. Je úplně mimo harmonii, mimo sílu, jak říkám, začne dělat věci napůl, začne být nezodpovědný. Přestane to být on. Tak. A tady mám opravdu zajímavou zprávu, že i když jste tady, někdo je tady konkrétně v separaci se svým dvouplamenem. Vy pokračujte ve svém vývoji, pokračujte ve své práci. S ním, anebo bez něho, na tom opravdu teď nezáleží. Dvouplamen přišel rozsvítit vás. A to, co já tady cítím, je, že ten váš dvoupamin je totálně mimo, to je jedna věc. Začne dělat věci napůl a vlastně přestane to být on, protože on se úplně zablokuje. On se úplně zastaví. Ale co je na tom nejlepší, je jedna věc. Že vy nakonec se svým dvoupamenem skutečně budete. Protože pro něj je tady ta lekce. Pro něj je tady ta lekce. On se vrátil do vztahu. Nebo napojil se na někoho, s kým to mělo dávno skončit. Dávno skončit. Ale je to jako kdyby měl
nebo měl pocit, že tam něco dluží, nebo že musí, nebo cokoliv. Prostě tam jakási urgence. Více lidí jako musíš, nebo tohle není správné, něco v tomhle smyslu. A vy budete pokračovat ve své práci, ve své cestě. A co já tam opravdu nacituju, je to, že váš dvouplamen to sekne a znovu si vás vyhledá. Znovu si vás vyhledá. Pro někoho je tady časový údaj ode dneška, do roka a do dne. Jak říkám, tohle je prostě vývoj, složitější vztah, v podstatě to ani není složité. Jo, jen ten váš dvouplamen to viděl více složitěji, než to muselo být. A on si vlastně přichází jakoby pro tu lekce. Jo, protože jak říkám, nebude to on, bude dělat věci polovičatě a nebude to stejné, nic nebude mít stejnou příchuť. A bude mu to opravdu připadat, že to, co zná tak dokonale, je tak těžké, je tak prostě složité. I když to dělal stokrát, jo, i když tohle řekl stokrát, tak teď mu to prostě nepůjde ani přes jazyk, nepůjde mu to ani přes ruce, nepůjde mu to ani přes nohy. Takže váš dvouplamen si vás znovu vyhledá. Tak a to byl dnešní intuitivní výklad karet. Téma dvouplamen.